večer, dobré dopoledne, vážená paní ředitelko, vážení páni ředitelé, paní učitelky, páni učitelé, zejména vy, naše milé děti, soutěžící dnešní soutěže o pohár starosty města. Chtěl bych vám popřát, aby dnešní soutěž proběhla tak jako ty minulé, zejména v duchu fair play, protože sport to je o čestnosti, o hře takové, která nepodvádí, která vždycky přizná chybu a ocení výkon soupeře. Na to, aby naši soutěži dodržovala pravidla a všechno proběhlo férově, bude dohlížet porota v tomto složení. Místo starosta města Chodová, pan Patrik Pizingr. Pracovnice odboru školství, kultury a vnitřních věcí, paní Ilona Klášterková. A velitel městské policie, pan Ladislav Staněk. Velký souboj s názvem O pohár starosty města se mezi žáky chodovských základních škol uskutečnil 22. května ve velkém sále kulturního a společenského střediska. V soutěžních disciplínách, které nebyly zaměřeny pouze na znalosti, ale i zručnost a atletické dovednosti, soutěžili kromě dětí od 1. do 9. třídy ve speciální matematické soutěži i ředitelé. Samozřejmě nešlo jen o výkon, ale hlavně o legraci, která při překážkové dráze, obouvání židle, přetahování lanem, knoflíkové válce a dalších povedených disciplínách nechyběla. Aby účastníci měli možnost odpočinku a nabrání nových sil, připravili jednotlivé školy kulturní program sestavený z tanečních a pěveckých vystoupení. Old, but I'm not that old, young, but I'm not that bold.
Konečné pořadí bylo následující. Na třetím místě se umístila základní škola Husova, druhé místo základní škola Komenského a s velkým úspěchem na prvním místě zůstala základní škola Školní.